Chtěl bych ti říct, že jsi to nejdůležitější v mém životě. Nech mě spát, jo? Než jsem tě potkal, žil jsem zbytečně. Něco mi chybělo. Ale to platí pořád. Vlastně se ti snažím říct. Vezmeš si mě? Co, svatba? No to jsi mě zaskočil. Můžou tu být právní obezličky, hele, mám tě rád, ale ne jako manžela, možná jako sluhu. To by mohlo klapat, co říkáš? Tak co ty na to? Liz? Momentíček, Liz? Liz? Garfielde? Liz je ženská a nejen to, je veterinářka. Procan je hotový. John zřejmě klesl až na dno. Musíme s tím utrpením skoncovat. Začneme tímhle. That's Retriever! That's Retriever! Fever! Snažte mi někdo teplotu! Garfielde! Ty ses teda změnil? Nesmíš mi to zkazit, jasný? No jo, jasně. Je to kvůli ní? Jí se nelíbí naše muzika. Co se stalo s mým páničkem? Zbožňoval metal, byl to kámoš. Byl mnohem prďáčtější, když měl hár. Zůstaň tady. Mnohem prďáčtější. Tenhle účes se jí asi líbí, že jo? Už jdu. Přiznej barvu, že jí se to takhle líbí.